ty oška nejsou praví. Prý. Ten mě zase, že to je sklátka. A tak jako pobavila hodně. Ahoj, moje jméno je Barváky a TikTok je plný bizárů. Tady se kouknem na jeden z nich. Je to Christina princezna a vesměs všem dává tady letenky. No, podívejte sami. Jo, vesměs ten chat nějak neběží, ale letenky se prostě tady rozdávají. Povšimneme si hlavní jejího okolí, kde je prostě počmáraná zeď. Jo? Má tam hlavně neskutečný bordel. Tady někdo na to upozornil, že tam má neskutečný bordel a hned dostal letenku. Takže nemůžete tam cokoliv říct, jinak máte hned letenku. No, lidi, já jsem tu být s váma, ale já končím. A to je škoda, že končí, protože na druhé straně toho pokoje je zhruba třeba 2metrová hromada oblečení naházených. No to nemám. No, každopádně tu Kristinu princezu budeme sledovat, protože ten bordel v tom baráku nebo kde to bydlí je neskutečný. Opravdu neskutečný. Jinak ona má vypnutý zvuk, já jsem ji nesluvil. Je se slyší nějaký rány, jo, venku je poměrně velká bouřka. Taky napíšem mi, proč by si končila. Ale nebuďte na mě drzí tady. Jo, prostě tady někdo napsal mluv ne a tak jako jsme drzí. No, kde mám ty moderátory? Ostatní. Mně trochu přijde jako nějaká filmová postava a schválně napište do komentáře, jakou filmovou postavu mi prostě připomíná. Sova. Mě psal přítel z práce. Asi nebudu tu, neberte si, že naše nahrávky, co moc nahrávám do pičic. To vám je hovno. Jinak má aktuálně tady, má tady 10 sledujících aktuálně. Chcete kreslit? Nebo odejdu? Musíme napsat, že chceme, aby kreslila, jinak by odešla, což my nechceme. Tak vydržte, já si vám přečtu hlasovku. Od přítele. Vydržíme. Ještě se koukám na to kreslící umění, který je taky naprosto úžasný. Jo, ale nejvíc fascinuje ten prostě nepořádek v tom baráku. To je prostě nějaká plíseň na dyní, přímo na dyní, ono možná to tady bude vidět, jen poměrně, jo, tady jdem kreslit. Tady je popraskaný strop přímo vlastně na dyní. Se připravte, jo? A tady Připravte se. má tu obrovskou hromadu toho oblečení. Tak se na to připravte. Jinak v pozadí tam slyšíte ještě její rodinu, jak nadává.
Jo, prostě než se bude kreslit úplně několik minut. A tady vidíme už slečnu bez filtru konečně. A teď máme hádat, jo, teď už začíná ta první hromada toho oblečení. Tady vlastně nahoře ten popráskaný strop a tady vidíte další hromadu prostě oblečení na skříni a pak další je zhrpat tady, jo, tady už je to vidět, ta hromada toho oblečení, jo. Kde? Co to je za obrázek? Trojka. No však si píšem celou dobu. Já teda do toho mluvím, ty píšeš. Teď už ty sledující ubyli. Takže tam má 7 sledujících. Jo. A tam se prostě jako nic na těch jejich streamech takového jako neděje. Buď to ty lidi vyhazuje, anebo jenom se takhle někde jako dloube, přemýšlí. Ale každopádně je to další takový dobrý bizár. Když by tam něco bylo zajímavého, protože já ji budu určitě sledovat, a když by tam něco bylo zajímavého, tak by jsme se znovu pustili. Joker Blum druhý, Kouřím třetí, Olinka druhá, čtvrtá, Alusa pátá. No a ty jdou všichni prostě do bloku. Tak nevím, jak dlouho to nevydržím, no. Tady je ta úžasná hromada toho oblečení, která vede až někam sem, takhle nahoru, těm skříním. No nic, kdyby tam jo, tady už píše Lenica, pěkný bordel. Za chvilku dostane letenku. Já to oddychuje, ona ne já. Má to majáček. Majáček, to bude Áro. Sanita. Sanita. No, když to asi přijede smrt, tak je to asi, co tě přijede, když ti jede, když houká. To vůbec nechápu, co tím když chtěla říct. Tak. Já nevím, tak co to pohřeba. Asi nebo když to houká. Když pohřebáci nehoukají. A začíná to na S.
První byl Joker, Lenice druhá, třetí Kamolinka, třetí Alusa. No a tyhle ty 3 dobrý do bloku. Mají letenku. Ale stále jako nikdo nevyhodil. Nebo nevím, jestli tam jsou, ale vypadá to, že ještě jo. A Joker bude další, který půjde do bloku. To je jasný motýl. Tak popíšem si ještě večer, jak přijedu domů, lásku. Prostě to má holoub na hlavě. Prostě má být asi anděl teda. Ale Ty seš Víla Amálka. Ale vypadá to opravdu jen houba na hlavě. To je Svatozář. Takže já jí píšu, takže to není motýl. Tady vím, že však to je houba. Ale jestli se vám to nelíbí, to můžete představit, že já můžu prostě kreslit. Ale v Nord Stream. Ne, pokračuj. Já jinak máte První 10, Kamolinka, 12. třetí Joker, třetí Kouřím, čtvrtý Tulinečka. Tady lidi jdou do bloku. Jo, jinak máte tady 12 lidí. Tak napíš, že mi svá něco dostávají ty jména, přečteš. Jo, ano, je to tady Máme ten tom bordel. peníze. Nic. To je pro zábavu. Pošta. Pošta. Vydám své nápřed, česká Máme pošta. ty daný věci. Peněže. Není to Česká pošta. Nejde česká pošta. No pro peníze si jdeš do peněže. No co si jdeš pro peníze? Do peněže. Jo, to je ten nepořádek. Už máme jiný záběr. Už máme jiný záběr, takže uvidíme konečně ten bordel. Aha, už je to tady. Však lidi by se tak vypadali. Líseň. Takže A tohleto za ním je celý zaházený oblečení. Celý. A do nosu. No a když jsem to viděl poprvé, mě naprosto fascinoval ten nepořádek, protože to jsem ještě na TikToku nikdy neviděl. Takovýhle bordel, že by někdo měl doma. Druhá Joker, třetí Tulinečka, čtvrtý Kouřím, No. pátá Anetka, Ten půjde do bloku, Joker. šestá Milena, sedmá Janice.
schválně napíšu, neblbni prosím, nebudeš mít tady lidi. Tak to nehádejte. To je jasná pochutina. Tady jsem napsal sněhulák a má to mrkev nahoru, ne? Protože tady vlastně někdo napsal, že sněhulák. Ona už to vymazala, ale ten obrázek jste si všimli. No, tak. Jo, ona se jako velmi často, nebo co jsem viděl, ty její živý streamy, tak jo, ona se buď to někde většinou škrábe, a nebo si kouše nechty. Takže jo. Plánně napíšeme, co dál. Dneska si neřečte. Tady vidíme tu krásnou puklinku. Dneska už se nečekejte. Myšlenku, myslíš ke mně? Ale má to úžasný obsah, to je to nějaký voříšek, už asi hodně starý. Už mám, kde se nebudu. Ale je hrozně roztomilej. Budu si vysílat s kámošema. Tady vidíte ten nehoráznej bordel, který prostě za ní je. A když někdo na to upozorní, tak jde okamžitě do bloku. Jo, a ona jako celý den mně přijde, že ona jenom takhle leží. Tady někdo napsal. Ne, ty oška nejsou praví. Tady tam někdo napsal, že to je sklátka. A tak jako pobavila hodně. Chceš letenku? Jo, a už latenky. Jo, prostě tohle je skládka. Tady další hezký Chceš jí taky? Tady další. Prosím. Hezky máte uklizeno a má letenku. Prosím. Tady ten hrneček s tím lístkem a ještě vánoční výzdoba. Povšimněte si tam vánoční výzdoby v tom okně. A já jsem si původně myslel, že ona bydlí v baráku. Ale ono se zdá, kdyby to byl byt a ta kočmárna název. Ne, nebudu zvolovat. To je katastrofa. Mám. Tady vánoční stromeček. Jako... já nevím, já nemám slov v tom, jak někdo takhle může bydlet. Já jsem si tam myslel, že ona bydlí někde v baráku. Do toho nepořádku, těch popraskaných zdi a tak dále, ale ten záběr z toho okna, tak to vypadalo, jak kdyby se vlastně koukala do další bytovky, nějakého bytového domu, takže ona asi spíš bude bydlet v bytě. Což jestli takový nepořádek je v bytě, tak nechceš být ten soused. Prostě nechceš. Nebydlím s přítelem. Jo, ona prostě než něco přečte, jí to hrozně dlouho trvá. Jo, tady se někdo ptal, bydlíš s přítelem? Jo, a psali to jako poměrně, jako před nějakou dobou už.
zkuste napsat do komentáře, kolik let si myslíte, že se tady nemalovalo. Jestli je 29 let, jako uvádí na tom TikTokovém profilu, tak tam se třeba nemalovalo, já bych klidně řekl 30 let. Protože tohle to neudělá dospělý člověk. Tohle to neudělá dospělý člověk, že by se tam čmáral později. Tam byl ještě záběr, nějaký další a ta zeď tady byla úplně celá počmáraná. Navíc to jsou jenom nějaký čmárance a tohle to prostě dospělý člověk neudělá. To udělá dítě. Jo? Což je dobrý, tak když byla dítětem, mohla se čmárat pozdech, ale to znamená, že by se tam třeba 30 let nemalovalo. Jo, což ano, ta zeď tak vypadá i na toho TikToku. Je ta zeď hodně taková žlutá, hodně žlutá a ten obraz vyvedlej, jo, vypadá to fakt, jak kdyby tam prostě takhle 30 let jenom byla a hromadila ten nepořádek, což je prostě hrozný. Protože reálně jako husla. Já jsem reálně normálně usla a teď se probral a teď zase spí. Takže ona usne na streamu. Hlavně to zkusím napsat, jestli spíš. A možná budeme do bloku. No, uvidíme. Uvidíme, co nám napíš. Prostě kolika streamerům se to povede, že usne. Já se usínám. Asi to vypadu spát. Tak já schválně všem, OK, dobrou noc. Nevím, asi se to s tím nic víc nebude, protože ona tam si prostě usla. A nebo usne. No. Takže to je konec streamu a já se s váma loučím a zase někdy, protože tady asi už to nic víc nebude z medvídka. Tak jo, tak zatím. Já ji trošku stlumím na to rozloučení, tak jo, a já se s váma loučím a zase někdy u nějakého dalšího bizáru. Tak jo, zatím. Ne, ty oška nejsou pravý. Prý. Tam někdo napsal, že to je sklátka. A tak jako pobavila hodně. Tak a jak jsem slíbil, koukneme se na profil této slečny. Já jsem proti tomu, aby se někdo smál někomu za to, jak vypadá. Ale prostě tady slečna, to je bizár. Tak se schválně na to koukneme. Já co nevím, tohle tou fotografii chtěla, když... Ale ta fotka je za mě naprosto luxusní. Jako hodně dlouho
jsem se nad nějakou fotografii takhle prostě nepamatoval. Takže ta fotka v sobě má takový příběh a co jí nám šlo vymyslet, jako co tím chtěla ta autorka, když se takhle fotila říct. Takže to je první fotka. K tomu je teda taková hudba, taková zajímavá, no, vidíš. Má prostě druhou fotku a opět jako, on tam není ani žádný jako komentář k tomu, aby si ten, kdo si tu fotku zobrazí, tak aby jako věděl, co ta fotka má znamenat. A já jako taky vím, co ta fotka má znamenat a co ta slečna má okolo toho krku. Já jako nevím, co to je, jestli to je límec, nebo co to je. Ale jdeme dál. No, takže jak tvorba je asi taková, že no, defiltrováno, každopádně tady se koukneme znovu na tu zeď, protože tady to je úplně luxusně vidět. Já jsem to musel pauznout. Co to je? Jako reálně, proč ta zeď vypadá, jak kdyby to na to byla moč. A tohle stolice. No, dobře. To radši pouštět to nebudu. Ale tady myslím, že to bude ono, jo. A že jsem si byl ten filtr s tou nevěstou, jo, takhle a pak jako nevěsta, úplně jako trošku jiný člověk, no. Ano. Takže jako její tvorba je velmi zajímavá. Jo, takže koukneme na Vánoce. Ještě neviděl, ale já jsem smíčil ten mýtných pédicek. Tak to neuklote. To bych možná ani neřekl, že to je u nich, protože tam poměrně hodně uklizeno, takže to bych neřekl, že to je u nich. Koukneme se ještě na něco dál a tím. No. No, jako, jestli to je u nich, tak jako pejsky mají pěkný. A co jenom chci říct, tak za ty streamy, co jsem viděl, tak i k těm psům, nebo aspoň tady tomu starším se chovala fakt jako pěkně. Jo, že nikdy ho neokřičila, nebo jí byl nějak odstrčila, ne, nikdy. Jo, naopak jsem vždycky byla k sobě, nebo na něj volala, ať mi přijde. Takže to bych aspoň vyzdvihnul tady. No nic, tím pádem to bude asi celá taková tady tvorba. Nebo abyste věděli, jako o koho se jedná a koho dále budeme sledovat. Jo, takže to je všechno.